vážené dámy, vážení pánové, já vám přeju krásné odpoledne. Vítám vás na komorním klubovém setkání společenského klubu Hellas No Counters Club. A úplně v první chvíli, co chci říct, velké díky, protože dnešní tropické počasí více napovídá tomu, abychom byli někde třeba u bazénu, ve výřivce, že pánové, anebo prostě někde na zahrádce. Takže velké díky, že jste přišli. Přišli jste se 101% účastí, takže my si toho moc vážíme. A já jsem ráda, že máme tak krásné vztahy, že prostě jste tady a my jsme tady pro vás. Ti, kteří jsou dnes poprvé na našem setkání a jsou to noví členové našeho klubu, tak smyslem vedle těch velkých setkání jsou právě ta komorní klubová setkání, abychom vám umožnili bližší osobní vztahy, navázání přátelských kontaktů a vytvoření takového ambiente, kde se budete všichni dobře cítit a v rámci takového příjemného prostředí, jako je právě hotel Barčo, který se stal klubovým partnerem pro celý letošní rok, si to mohli krásně užít. A příště já jim poradím, aby v té staré historické studni, v těch gotických sklepení, kde bude pohoštění, udělali nějaký ten bazének. Tak a k tomu my pomůžeme, že opáne vedeli z Altyskovu. Takže velké díky. A právě ta komorní klubová setkání mě strašně baví. A co mě baví čím dál tím víc, je nacházet příběhy českých šikovných, talentovaných lidí. A vy tady každý máte ten svůj osobní příběh a vlastně sám byste mohl být tím hostem, se kterým bych mohla si vyprávět, jak to všechno začalo, jak se to vyvinulo a jak jste dosáhli vašeho úspěchu. Dnešním skvělým hostem je pan Radim Jančura, zakladatel společnosti Student Agency, kterou založil ještě jako student v roce 1996. Dobrý den, já vás zdravím. Tak máme krásné sezení. Společnost i tak nás vybavila takovým úžasným zákutím. To je, můžeme to zkusit použít. Týden. Možná takhle ještě blíž. Týden. Tak. Tak já doufám, že nás všichni dobře vidíte, že nás také dobře slyšíte, nebo nás vyzvěte k vyššímu hlasu, nebo naopak, aby jsme mluvili potišeji, ale s tím si poradí samozřejmě náš profesionální zvukař. Vy jste založil Student Agency jako student, proto asi ten název Student Agency. Tehdy jste studoval elektrotechnickou fakultu Vysokého učení technického v Brně. Pocházíte z Ostravy a z toho původního předmětu podnikání, což bylo zprostředkování oper pobytu, jste založil firmu, která téměř pohládla trh v mnoha jiných oblastech. Já si tady pomáhám online prodej letenek, autobusová vnitrostátní, mezinárodní doprava také a připravujete velký projekt vlakové dopravy. Mně se to strašně líbí, já myslím, že se to líbí tady úplně všem, ale mě by zajímalo, mám dvě takové neformální otázky. První je, jak jste dneska přijel do Prahy? Autem. Protože třeba je to hrozně rychlé. Výjezdu jsem měl hodně ve zpoždění. Tak možná, kdybyste využil. Protože jsem měl schůzku s paní ze Zátiší, tak jsem dělal hodně. Přijel jsem s hodně ve zpoždění. Jakým autem? Jakým autem, já jsem žluté. Jo, to je jediná žlutá košle. Dobře, reprezentujete. Tak já každopádně díky moc, že jste přišli, se divím, že nejdete lidi na pivo. Tak oni vědí, že tady budeme mít pivo, víno i cider, že jo? Já jsem po těch pár věcích, co jsem viděl, tak já nevím vůbec, co vám budu říkat, protože já takhle často chodím na nějaké přednášky, ale právě mezi študáky, protože tam určitě jim můžu aspoň něco zajímavého říct, aby aspoň běželi pro živnost nějak a začali podnikat určitěji. Ale prostě já nevím, co vám budu říkat, já mám prostě se jako jejich balík z Brna. No a pak mám tu druhou neformální otázku. Jestli se vám splnil váš klučičí sen a jaký ten klučičí sen byl a jestli je hodně jiný než to, co teď žijete? Já zase moc snů nemám. Já jsem jako kluk chtěl být opravářem televizí, proto jsem šel na DMT.
A tam mě to nenaučili, do dneška nevím, jak ta televize funguje. Jako dítě jsem se před televizi bál převlíkat, protože jsem měl strach, že ty lidi mě vidí, když já je vidí. No a skoro posud. Takže vidíte, jako české vysoké školství funguje, že mě nic nenaučili. To je zajímavý. To, že jste chtěl být opravářem televizí, tak to je... Podátor. My jsme tady měli různý příběhy, například minule jsme třeba tady měli jeden zajímavý příběh a ten člověk si to i splnil jakoby, v průběhu toho života, že dělal různé takové ty dětské profese, ale pak teda založil tu velkou známou firmu. A co tedy bylo spouštěcem k tomu, abyste založil vy Student Agency jako student? No, abych nakonec tím opravářem televizi nemusel být, že můj táta opravoval ty černobílé televize a tu se prostě vytáhla elektronka a to bylo prostě věda. Přišli barevný a ty už sám nedokázal opravit, protože to už jsem tam vymění celý plošňák, že jo. Takže bylo jasný, že to je vysoká škola elektro, byl omyl. Já jsem začal studovat i toho ještě podnikatelskou fakultu a tam mě vyrazili. Tak jsem začal podnikat. Říkali, že podnikatelé. Tak to máte jako Eva Urbanová, taky říkali, že vy, paní, nikdy zpívat nebudete. Takže to je vždycky ta nejlepší výzva. No a co teda bylo to první, kdy jste si opravdu řekl vážně, já tady zkusím založit něco? Já jsem ve čtvrtáku na výšce se chtěl postavit na vlastní nohy, protože jsem měl trošku spory s mátí, kdo koho má živit, tak jsem se prostě vydal do Anglie na prázdniny si vydělat nějaký kačky a tam se potkal operky, který tam před Buckinghamským palácem poskakovali a zjistil jsem, co to oper je. Tak jsem se vrátil a založil operagenturu, že nic těžkého. Vy jste na začátku v rámci toho Open, co jste všechno vlastně nabízel? A jak jste získával ty klienty, jak jste se propagoval? Protože to není jednoduchý říct, tak mám tady firmu a teď vložte taky důvěru děvče a já tě někam odvezu. Tak to je jednoduchý, vypadám do bílý hodina, takže já jsem byl jediný zaměstnanec firmy, pak jsem byl postupně další zaměstnance. Dneska jich máme 1300. Takže to bylo jednoduché. Dneska v dnešní době vlastně by ani klienti nás nepotřebovali, protože přes internet, přes mobil, jo, může kdykoliv komunikovat dřív, ale že ho před těma 16 rokama zpamatujete, tak jenom ti šťastnější měli pevnou linku. A vesměs jsme posílali denně prostě stovky telegramů. Něco máme pro vás hodinu, stop, volejte Student Agency, stop. A jo, tady neexistovala komunikace, jo, takže to bylo prostě takový jako strašně partizánský, ale jinak to nic nebylo, prostě na druhé straně našla agentura rodinu, my jsme našli operku, tak se to nějak spojilo a vesměs to vyšlo. A když to nevyšlo, tak se ta operka operce změnila rodina a jelo to. Ale my jsme prostě nějakým způsobem zkvalitnili ten servis, tehdy létat do Londýna bylo strašně drahý, to byly letenky i na tehdejší peníze, 8-10 tisíc korun, tak všichni jezdili autobusem a ta autobusová společnost, která fungovala, s kterou jsme spolupracovali, tak byla mizerné kvality, protože jako správný řidič má velký břicho a blbý keci, tak jsme tam nasadili do toho cizího autobusu jakoby, takovou open mámu. A říkali jsme jí stevartka, takže takhle vznikla vlastně stevartka, takže doprovázela ty naše slečny do Londýna. A pak jsme si řekli, když už plný autobus byl našich klientů, protože bychom mohli ty holky vozit sami a vznikly takhle první autobusy, tedy ještě než žluté. Takže byla tam, poprvé se tam objevila vlastně ta stevartka už v našich autobusech. No a takhle to bylo dál a pak najednou jsem měl do Prahy autobusem, že jo, tak čebusem, kde ta jízda byla dost děsivá, tak jsem začal počítat cestující a řekl jsem, to musí fungovat a fungovalo to, že jo. Teď mnozí z vás podnikají a víte, že funguje skoro všechno. Když si vzpomenete na ty první turbulentní začátky, co pro vás je jakoby ten největší zázrak nebo na co nejradši vzpomínáte? Zázrak. A jak vypadala vaše první kancelář?
Ježíš, to bylo vlastně, to bylo, já jsem měl na začátek 5000 českých korun, tehdejší, dnešní možná 10. Takže jsem si musel pronajmout kancelář velikosti 10,2 metrů čtverečních. A včetně i nábytku, že jsem neměl na nábytek, tam byl stůl, takový komunistický, žlutý, prostě stůl, si, si určitě pamatujete. A rozvrzaná židle, kde vypadávalo kolečko, a dvě židle, kde si sedali klienti, jo. Takže to bylo vlastně všechno. Z těch 5000 jsem koupil ještě v Anglii fax. A takhle jsem začal. A jak to fungovalo, tak já myslím, že takhle většina z vás prostě začínala, že to je, to není nic. Já když si vzpomenu na moje první začátky, tak já jsem teda měla půjčený pokoj, byl tam zelený koberec a na tom koberci jsem měla půjčený fax a půjčený telefon. A když jsem volala mému prvnímu zákazníkovi a říkala jsem mu, že by bylo dobré, aby byl partnerem toho setkání, tak on řekl, že ne. A já jsem říkala, že to chápu, ale budou tam všichni důležití lidi. A on tam teda nebude, ale že to je jako jeho rozhodnutí, že to chápu a on mi za 10 minut zavolal, že bude generální partner, tak já jsem tehdy to brala jako, že to byl zázrak, tak proto možná můžu pokročit v tom pokročitším duchu, že nám, je to takový emotivnější, bereme to asi. Zázrak nevěřím, prostě, když jsem se podíval na trh, tak všichni za zprostředkování obrtu brali 3 litry, já jsem to stáhl na polovičku a je to samo, takže vlastně celá studená agenci funguje tak, že prostě jedeme na nízký ceny a velký obraty. A to je ten veškerý zázrak. Člověk, když si založí firmu, tak se musí naučit, teď se tomu říká manažerské práce, komunikaci se zaměstnanci s lidmi. Jak jste to měl vy? Šlo vám to tak nějak od přírody? Jste ten scout, který prostě umí to samo, prostě s těma lidma komunikovat? Nebo to bylo pro vás třeba těžká věc? To je těžký asi pořád. Já nejsem v žádném případě manažer, nejsme ani lídr, ani vůdce. Je pravda, že těch základních 10-15 lidí, s kterýma jsem byl vždycky oklopen a dneska taky ve formě toho vyššího managementu, nejvyššího, tak ve mně vidí nějakou vůdce a snaží se ty myšlenky nějakým způsobem s ním pracovat, ale jinak já jako manažer jsem prostě to je bída, jo. Jsem jednou Ježíš, to je tak sympatický, a mohli byste o tom mluvit další dobu. Já jsem ještě nikdy nevyhodil zaměstnance, a to mám srdce. A přitom jako já jsem jako drsný, jako děsi, ale já... Když to už tak si říkám, že vy jim srkáte hlavy, já jim nesrkáte. Jo, ale já nemůžu nikomu říct, protože když jednou jsem byl u vyhazování, tak jsem nakonec se sám sebe usmouval, že si vás ještě necháme, takže ta ředitelka vytáhla prostě za dveře a řekla, že si do toho a tam ještě vyhazila. Takže já jsem tvrdil tím, že řekl takové, že člověk u nás nebude pracovat, ale když se podívá tomu člověku dolečí, takže to je špatný manažer po všech stránkách. Jo? Možná jsem dobrý podnikatel, ale jako manažer jsem absolutně nezemřený. A máte ale talent na ty lidi, abyste si našel třeba těch 15 šikovných? To jo. Takže to jste dobrý manažer. Jo, tak kamarád takový. Dobrý. Mě zaujala jedna věc, já jsem si to tady napsala tučně, řeknu, co je tučně. Ve svém CV píšete, že poté, co jste ovládl český trh v oblasti au pair pobytu, tučně, bylo potřeba expandovat do jiných oblastí. A moje otázka je,